Zdravím všechny u dnešního videa. Dneska zavítáme na jednu z hráčsky nejoblíbenějších komunitních map DayZ Standalone, a to na ostrovní mapu Dirizel od tvůrce Johna McLeana. Je to asi 3 měsíce dozadu, kdy tato mapa byla updatovaná a došlo k tomu, že některé lokace, které byly původně přístupné suchou nohou, jsou nově zatopeny a navíc tato mapa skrývá množství dalších zajímavých podvodních míst, ke kterým se dostanete pouze tak, že se k ním potopíte. Abyste tak mohli učinit, zmiňovaný update přinesl na Dirizel modifikaci v podobě potápické výbavy, a to konkrétně hloubkového suchého obleku, kyslíkových lahví, potápické helmy, šnorchlu a ploutví. Všechno toto příslušenství byste měli v základu najít normálně na mapě, ovšem vzhledem k tomu, že se jedná o komunitní mapu, jejich spawn bude většinou upraven dle nastavení konkrétního serveru. Co se týká zmiňovaných kyslíkových lahví, s těmi ve vanile vydržíte 3 minuty pod vodou, kapacitu si ale každý admin může libovolně navýšit. Lahve naplníte kompresory, které jsou staticky rozmístěny po mapě, většinou na benzínkách, a poškozené lahve můžete opravit tmelem. Celé to však není jen o nějakém potápění a kocháním se zaplavenými lokacemi, ale především o tom, že se na určitých místech nachází tyto podvodní kontejnery, které ukrývají cenný loot. Dnešní video nenatáčím na svém serveru jako obvykle, ale využil jsem ochoty admina Skippyho, který provozuje nový český hard PvE Dirizel server. Info pro připojení budete mít i s jeho Discordem v popisku tohoto videa, takže neváhejte a zkuste se na tento server mrknout, stojí to za to. A potápění je jen jedna z mála super věcí, které si na jeho serveru můžete vyzkoušet. Nyní se můžete mrknout na záběry, které jsem na zmiňovaném serveru natočil. Takže takhle normálně plavu a 8, jo, zříkal. 8 je nahoru, 2 je dolů. 2. Jo. Už se potápíš, myslím, že už to je vidět. Jo. To je paráda, hele. Je to pěkné, jo. A on ti udržuje, on ti vlastně udržuje tu hladinu. Pěkně. To je boží. Použiješ shift, tak ta vlastně ta postavička... Jo, krauluje. Můžeme se možná zkusit podívat teda dovnitř do toho vraku, aby to bylo zajímavější. Držte. Jo, jdu za tebou. Zkusíme, jaký zpory se se tam dá. Tady mála se trvačnost trošku na to. Se to dají vedle. Jo, normálně jde proplout, chce to maličko cviků, ale jde to proplout do vedlejších místností. Možná maličko, ne, dobře seš, ne, malinko víš, tak teď, tak, super. Dobrý. A jako musím říct, že ten workshop, to je prostě něco, jako. Jako nebýt workshopu ve hře DayZ, tak ta hra už dávno umřela, si jako troufám říct. Tu vanilu jako člověk nevydrží dlouho hrát, nebo dlouho. Mm-hmm. Dobrý, tak budeš hrát vanilu 4 roky, to není problém, ale co potom, jako no, to. Mhm, souhlasím. Tohle je super na tom Dirizlu. Tady to jo, prostředí. Je to moc hezká lokace. To je hodně jo, pěkný, ale bohužel, no. Ale bohužel nedá se to moc jako potopit, jo. Jasný, to prostě, chápu. Je to prostě metr 20 hluboký víc, to prostě ne. To je dělaný jako normálně pro klasiku, pro hráče, no. U mě tady je těžká militárka na udělání, nějaký další pěkný překvapení pro hráče, ale mimo jiný jsou tady potopený vraky lodí. Tenhle z těch lokací na mapě minimálně dvě, možná tři. Mhm. Tady bude lokace, která bude nastavená na hodně žraloků, nějaký krokodýly, bude tady pěkná bedna s překvapením. No, což je zábava. Co ti chci ukázat určitě, tak je tady to prostředí těch vraků. To je to udělané opravdu moc hezky. Ten zvukový projev je prostě takový autentický u mě. To je to hodně dobrý, no. Líbí se mi ta voda, jak je zpracovaná konkrétně na tom Dirizlu, že je to fakt takový jako úplně ne tropický, ale jako trošku to má takový ten tropický nádech. Není to třeba za mě jako lux, protože lux je za mě jako moc už přestřel, jako.
ale tohle ten Dead Isle je tak jako takový jako jemný, jakoby jemnější prostředí než ten Lux. Ten Lux už je extrém, no. Rozumím, rozumím. Asi 10. Snad vypadá, že do té lodi něco střelilo. Nebo že by se tady rozbila tady o ty skály malý. Co se mi na Dead Isle líbí, nebo respektive na Daisy, ale ta Dead Isle mapa je mě oblíbená, tak se mi líbí, že ten příběh, co to vlastně musí vytvoříš tomu, když chceš tomu hráči nastínit, řekněme, nějaký svůj vlastní pohled na to, co se stalo a trošku se s tím pohrát, jako to mám já. Jo, tak už jsme vytopený. A to je dobrá voda. To je moje barva. Můj brand. Jo, takže standardní lokace mine, typický prostě důl, dřív se to šlo jít pěšky, poměrně těžká lokace, hodně moc chodeb. Takže to teď je to zatopený, jo, na tom Dirizu? Ano, je to víc lokací takových, který jakoby museli podlehnout té vodě, ale není to vůbec na škodu. Tak jasně, tak pokud vám jsem dal, nebo takhle, jestli jsem byly dány tady ty obleky, tak to je super řešení, že jo? Se výhoda je, že tady je poměrně, řekl bych, upřímně výborná hráčská komunita, co se mi tady pozbírala mezi hráči, kteří jsem potkal na jiných serverech, kde jsem administrátorem. A rozhodně jsou to lidi, kteří vždycky adekvátně pomůžou. Takže když sem přijde nějaký nováček, dejme tomu někdo, kdo není moc zkušený, ale chce třeba začít u tebe, tak jako to není, je to v pořádku, jo, nepošlou ho tady k šípku na Discordu nebo takhle. Jasně, neměli by se s tím tady nikdo, nebo neměl by se s tím tady nikdo setkat. Tady máš prostě tolik těch možností, vyloženě, jak samotnej D-Rizzle nabízí tolik možností a navíc ještě ta tvoje nadstavba, jakým to máš udělaný, to je zase prostě násobek dalších možností, že jako člověk tady opravdu máš to pěkně udělaný jakoby z toho dlouhodobého hlediska, že opravdu jakoby se tady ten hráč by tady měl vydržet nějakou dobu, si myslím já, jako no. To byl účel. No, tak skončíme. No. To už se rozložil i oblek asi. Je mi značně horko v obleku. Jo, v tom je teplo, no ve vodě se to velmi rychle srovná. Tak, standardní. No, to je fešák. Reakční doba je, myslím, že Hunter's Tolens to nastavili pěkně, reakční doba je zhruba 3-4 vteřiny, se tě všimne, ale pak po tebe opravdu jde v vodě hned. Ale nekillne mě na první, že jo? Na jedničku. No, on tě trošku požvíká, se tě všimne. Já už. Už jsem dead. Jsi dead. Ten mi dal pěkně. Můžeme jít? Na animace bublinek teda. Na viditelnost. Otázka by bylo, jak by to vypadalo v té žumpě na Livony, v té řece Kalny. Tady vlastně vidím indikátory stavu kyslíku vlevo. A už tady vidím něco. Mě tak napadlo, můžeš jde střílet pod vodou? To si myslím, že nejde. Zkusíme. Zkus tady spawnout nějaký gun. Takže jsem chtěl bublinky, víš, jestli jdou vidět jak ve filmu, ale to ještě není dokonalý ta animace. Není, no. Ale jako ale... cáká to z toho, jakoby, cáká. No, od závěru. Nežral loka. Pojď sem. Záleží, jestli Hunter si nedala bublinu hladiny. Myslím si, že mířím špatně, ale asi to nepůjde úplně. No, jestli padne dolů. Jo, padne. Jo, ale on zůstal tak blbě, on zůstal na tom, no. Šark, ale nejde. Nenabízí mi to. Mimochodem součástí tohle z toho modu je i takzvaný GPS beeper, bych to tak nazval. Je to v podstatě lokátor, který ti pípá rychle podle toho, jak daleko si od těch kontajnerů. Aha, takže na ten diving je takhle, tady daná i taková věc, a jak to otevřu? Počkej, však já už jsem vevnitř.
Je to jenom se otevře. Je na tabulátor, jasný. Jenom na tabulátor, klasicky. Mm-hmm, takže... A máš tam samozřejmě nějaký goodies. Jasný, tak to je fajn. Otázka, jak to ten hráč tady pobere, no. Asi tak. Si vlastně to, musíš je, vzít no. jenom to, co chceš, jakoby, nebo co to nejcennější, no, zbytek tady necháš. Ano. Můj server je obtížný, je to prostě úroveň, jednoduše úroveň hard. Je to hodně monster, ekonomika založená na to, že se snažím, aby hráči, řekněme, to prostředí simulovalo hráči, to, že je zamořený svět, musí opravdu zabíjet ty zombie, nebo se jim vyhejbat, zkusit přežít. Nejlepší loot, v úvozovkách nejlepší loot ze začátku rozhodně v těch standardních infikovaných, aby hráč pozbíral, byl konfrontován, musel neustále procházet nějakým nebezpečím, který tady je opravdu hodně. A postupně se posouval vlastně v úrovních toho serveru. To balancování je těžký, sám to víš. Samozřejmě pracuješ hodně s počtem, pracuješ hodně s ekonomikou, s vyvážeností a cenama, co se vlastně jakoby spawnuje v těch infikovaných. A to všechno vede k tomu, že jsem si řekl, chci server, na který bude trošku aspoň co nejvíc jsem schopen nastavit já simulovat v podstatě singleplayerový hry. To znamená, aby tam prostě opravdu bylo, kam se vracet, proč se vracet, jakým způsobem to řešit a tak dále. Doufejme, že se to vede, že to je teda ve výstavbě stále, nicméně každým dnem se to blíží poměrně velkou rychlostí k nějakým standardu, který jsem si nastavil. V tuhle chvíli jsem chtěl už video ukončit, ale napadlo mě, že ještě v rychlosti zkusím potápění na Livonii. Ten mod, který je součástí Dear Islu, je to Admiral's Diving mod. Dám vám ho do popisku. A chci zkusit se podívat, jaký je to potápit se na Livonce v řece, tady v Topolinu. A tady to evidentně nelze. Nevím, jestli je to tím šnorchlem. Já zkusím ještě vylíst a dát si normálně tu helmu. Normálně mě to kýluje. Takže pokus číslo 2. Ta voda není zas tak hluboká. Viditelnost nic moc. Tady to asi všichni poznáváte. No a chtěl bych vyzkoušet, jestli se sám bez pomoci spoluhráče, který by mě normálně napouštěl a vypouštěl vodu, dostanu do toho druhého podlaží bunkru. Dám bodu na Livonii. Na tu helmu jde dát nočka. Vypadá to takhle. Ne, tak bohužel nechce klesnout níž. Tohle je maximum, kam jsem byl schopný klesnout. Takže já tím tunelem se neprotáhnu. Řešení by byl ten suchý oblek. Na druhou stranu ten suchý oblek by mi zase nepomohl u toho výlezu do toho dalšího patra. Protože s tím suchým oblekem se nedá stoupat. S tím se dá jenom být u dna.
Takže test neúspěšný, ale zkusit jsem to musel. Dnešního videa to bylo všechno. Pokud se ti dnešní video líbilo, budu moc rád, když mi na video dáš like. A pokud náhodou ještě nemáš odběr, tak mi dej odběr. Já jsem na YouTube chvilku a odběr mi teď dost pomůže. A vidíme se u příštího videa. Čus.